Krásný den, tak jsem se konečně dostala na losování naší soutěže. V první řadě bych se chtěla omluvit, díky dovolené se nám to trošku protáhlo, ale určitě jsme na vás nezapomněli a losování proběhne právě teď. Čím bych chtěla začít? Tak tím, že vlastně ti, kteří ještě o Tyande nemají vůbec páru, jaké produkty prodává Tyande a co vlastně nabízí, tak bych chtěla říct, že to jsou produkty v péči o tělo, o zdraví, dekorativní kosmetika. Teď vlastně nám přišly novinky. Novinky jsou to laky na nechty, jsou to lesky dlouhotrvající, dlouhodržící, tak už máme zaostřeno, lesky, jsou to rtěnky klasické, dále tu máme vlastně bambusové tyčinky vatové, jsou plně rozložitelné, takže se od běžných liší v tom, že jsou z bambusu a z bavlny, takže se nám vlastně šetří životní prostředí a nemáme to z toho plastu. Dále vlastně z dekorativní kosmetiky Cushion, to je bomba, je to jednička a je to vlastně takový jakoby pudr make-up v takovém krásném balení, je to se zrcátkem a následně je tam takováhle vlastně pudřenka a v tom je houbička, ve které je nasáknutá ta látka vlastně make-upu. Takže to jsou jen tak vlastně z těch novinek. Pokud by kohokoliv cokoliv napadlo, tak je možné získat výraznou slevu na ty produkty, takže určitě nenakupujte od kamarádek za plný ceny, ale ozvěte se nám, my vám rádi zřídíme VIP kartičku. VIP kartička je stejně tak jako v Tesku, v Bile úplně zdarma a jde o to, že vlastně na to získáváte ty slevy a sčítají se vám body a za body potom následně můžete dostávat i dárečky. Dále, co bych ještě chtěla podotknout, tak pokud je tu někdo, kdo by si chtěl z Tyande přivydělat, tak i ta možnost tu je. A speciálně pro moji strukturu vlastně jsme vytvořili program, hvězdný program a v tomto programu podle toho, jak vlastně jste šikovní, tak můžete dostat všechny tyto věci a ty jsou až za 6000 korun. Takže určitě pokud by vás to zajímalo, protože jsme odlišní tím, že mimo strukturu Petipajerové tady tento vlastně hvězdní program nikdo nemá, takže opravdu jsme se rozhodli odměňovat vás jen my. Takže pokud by vás to zajímalo, všechno je jednoduché, všechno vás naučím a budu velmi ráda, když budu mít nějakého nováčka, protože moc ráda ty nové lidi učím. Takže jdeme k losování. O co vlastně jsme soutěžili? Soutěžili jsme o balíček na celulitidu. Jedná se o sparukavici, tělovou sůl a lipolitický gel. Ze zkušenosti mé jedné zákaznice při denodenním používání vlastně ráno a večer, protože měla dovolenou, tak se jako tak hýčkala, tak po 10 dnech byl vidět rozdíl. Takže pokud opravdu máte někdo problém s celulitidou, je to samozřejmě o pravidelnosti pitným režimu a jako věcech okolo, ale dá se tím krásně pomoct i tady tímto. Pokud budete vlastně důslední a minimálně jednou denně se budete masírovat a mazat vlastně těmito produkty. A už přejdeme k tomu, kdo nám to vyhraje. Bylo vás zase opět hodně. To je vždycky stříhání, to by se jeden zbláznil. Tak já teda chvíle napětí, tady nám někdo vypadl. Tak. Někdo nám vypadl a já vám řeknu, kdo. Tak, šupneme ho tam zpátky. Byla nějaká hopsanda. Tak. A vyhrála paní nebo slečna Michaela Bartáková. Nevím, jestli mi to půjde zaostřit. Moc nejde. To nevadí. Takže Míšo, já vám gratuluju a určitě mi napište adresu a kam vlastně můžu balíček poslat. Takže já vám přeju krásný zbytek dne a doufám, že aspoň vám Míšo jsem udělala radost a pro vás ostatní soutěžte s námi i příště a třeba se na vás příště usměje štěstí. Mějte se hezky, krásný den.